původně jsem normálně maloval, nejdřív jako klasice, jako každý nějaký tempery a takové věci, pak jako olej a tak. A furt mi to jako nestačilo, nebo bylo to nějak málo. Začal jsem dělat komiksy. A to pořád bylo málo, tak jsem začal dělat jakoby nějaký ty pokusy o animace a takovéhle věci a přes ty animace jsem se dostal jakoby k tomu designu nebo k těm počítačům a přes ten počítač k tomu designu a teď jsem někde jako u těch animací zůstal nebo u těch filmových věcí nebo videí. I možná to souvisí s těma některýma logama, který jsem jako dělal, že to jsou vlastně loga, neloga, které jsou tvořeny třeba jako ta pro ten cirkus umění, že to je jenom z pásky, kterou si ty výtvarníci vyznačují ten prostor, kde mají svoje performance, tak z toho je udělaný nápis, který vlastně jako logo absolutně nemůže fungovat, ale oni ho tak používají, nebo já jim pro něho tak používal a stačilo nám jako pro ten náš účel. Jako ať je to design, nebo obecně cokoliv, co se dá do toho designu té skupiny jakoby zahrnout, tak jsou vždycky věci, které mají člověku nějak pomoct se navigovat nějakým prostředí, nebo pomoct mu ovládat nějaký nástroj. A i ten grafický design je jenom, by měl být nějaký jakoby navigace pro člověka v prostoru nebo v čase. A hlavně se ta hranice různě mění, takže jestli do určitý doby byl grafický design o plakátech a logách, tak dneska může být posunutý úplně dál a zasahuje to i různý marketingový další jako věci, jako nějaký korporátní chování a plánování jako strategie těch firm, které už vlastně se grafického designu netýkají, ale jsou to jenom marketingové věci. A stejně s tím ty designéři přicházejí do styku. Tím, že nás obklopují všechny ty multimediální různý displeje a telefony a monitory, tak se ty věci jako můžou hejbat, tak se hejbou. No. Já jsem jako bakalářskou práci na své škole dělal design studentské televize a na základě tohoto projektu vlastně si mě všiml Alan Záruba, který pomáhal tomu týmu redesignu s tou realizací celkový přeměny tým do nový tváře České televize. A byly tam od Marka Cymbálníka navržený koncepty pro ČT4 Sport a potřebovali art direktora, který by vlastně vedl ty lidi, kteří ty jednotlivé věci, komponenty vyrábějí. A tu práci mě svěřili. Ta moje práce začíná u toho, kdy vymýšlím ten koncept, poskládám takový imidžový scénář nebo storyboard, kde je z toho jasně patrná ta nálada té znělky. Slouží to jako návod pro ty lidi, co to pak vyrábějí a se kterýma to potom jako vlastně dovedu jako do finále. Z těch konkrétních věcí, které jsem na té ČT4 dělal úplně jakoby sám, jsou jenom různý malé drobnosti jako logo animace nebo drobní prvky, ale zároveň jsem dělal během toho roku v té televizi i jiný projekty, který se ke mně dostaly nebo na který bylo třeba pracovat, jako třeba Futuroskop. Podle mě se ten redesign jako takovej obecně jakoby povedl, ale jakoby ten můj díl té práce to vůbec nedokážu jako posoudit, nakolik jsem jakoby obstál nebo neobstál. Nicméně určitě jsem se hodně naučil. Promax je každoroční soutěž, kdy se udělou ceny za televizní grafiku. Ten Promax je rozdělený na několik jakoby segmentů podle světadílu, takže evropský, americký a tak dále. A já jsem vlastně byl nebo finalistou toho evropského Promaxu, který se letos konal v Barceloně v kategorii, nominovaný jsem byl v kategorii Rocket Awards, která se uděluje jakoby lidem, kteří nepracují v té televizní grafice déle než 18 měsíců, takže jakoby nováčkům. Já myslím, že to je spíš takový signál, že některé ty věci, které jakoby dělám, tak dělám na té nějaké úrovni dobře. Asi žádný jakoby význam, jakoby, že mám nějakou sošku, to nemá, ale určitě spíš taky to potvrzení, že ta profesionální porota, která zasedá v takové soutěži, tak by tomu měla do nějaké míry rozumět, takže je to pro mě určitě větší reference, než když mě maminka řekne, že si to třeba líbí. Ani nerozlišuju umění na užitý a neužitý, pro mě to nějak tomu nerozumím, tady tomu rozdělení. Myslím, že vždycky bylo umění jako, nebo to, čemu dneska říkáme umění, tak stejně byly věci dělané na zakázku, ať už tím klientem byla církev nebo nějaký mecenáši. Takže mě takové ty úvahy, jako jestli
je design, že to není volný umění, nebo jako, jak, nakolik je to volný moc. Tomu já jakoby nerozumím. Mám tam stejný pole působnosti, jako kdybych měl u svého vlastního filmu, nebo u svý věci, akorát, že místo toho, abych reflektoval svoje připomínky, tak musím ještě reflektovat ty připomínky toho klienta. Pro mě je to pořád jenom nějaký způsob, jak někomu sdělit nějakou informaci, ať už je to nějaká marketingová věc, nebo ať už je to třeba můj názor na svět, který udělám ve svých volných věcech, tak je to vždycky je to jenom předání ty informace a ten můj úkol je to předat co nejsrozumitelněji.